Vlasto, kam dneska jedem? Čau. Dneska jsme se rozhodli, že bychom se rádi blíž seznámili s jednou zajímavou slečnou. Jmenuje se Paraguay a její příjmení je Asunción. Kluci se rozhodli, že budou na kuře, ale... Já nevím, aby nešlo brzy ven. Já nevím, jestli se moc nechce, ale Libor to řekl jasně. Je to prostě punk. Prosím tě. Já jsem spadl. Mám rozbitou zlomenou, víš? Dáváme si jídlo, domácí stravu. Autentický prostředí, z ničeho nic, slyšíme češtinu. Jsou tady Češi někde a přišly dvě řádové sestry. Jedna z nich je 8 let na své misi v Paraguaji, druhá je 4 nebo 5 let. A tak jsme se setkali. Takže tahle restaurace tu naši nálepku určitě dostane. A je tam! Říkali, no, oni si busu, já si myslím, že si vystačí opravdu s málem, ale bylo jich tam víceméně skoro 15 pohromadě několik generací a neviděli jsme žádnou hádku, žádný stres a ani žádný schon a myslím si, že v tomhle by se Češi měli čemu přiučit.